Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z War of Tanks. Takže mám tu video, teď jsem si nakonfiguroval tanky. Takže jsem tam dal akorát bratry, dal jsem nejlepší dělo, nejlepší všechno. A teď se vlastně podíváme na výsledek. Takže ve výsledku vede palebná síla u Firefly. Průměrné poškození 150 a už to klesá. Thunderbolt, Fury, E8. Počkej, proč to mám dvakrát E8? E8 Lozov. Jumbo tu nemám, protože na Jumbo vozím houfnici. Tady tyhle ty tanky jsou apečko mety čistě. Průměrná průbojnost. No, průbojnost je Thunderbolt, Fury, E8, Lozov, hrozná. Firefly je lepší. Rychlost palby. Fury a E8, musím pochválit, výborné. Nabíjení děla, Fury a E8, bezkonkurenčně nejlepší. Rychlost nastavení odměru, stupňů. Firefly. Úhly sklopení. Tady je to dokonce. Minus 10, minus 10, E8, minus 12 dokonce. Firefly je na tom vidně. Čas zaměření má dobrý Firefly a i Thunderbolt. Rozptyl má nejlepší Firefly VC. Průměrný počet poškození za minutu má E8 a Fury. Zajímavé. Odolnost. Thunderbolt bude tady na odolnost úplně nejlepší. Všichni mají stejný počet hápek, pancíř, korby. Čelní 50, 50. Thunderbolt 123. Fury 63, jinak to je stejné. Firefly má jenom 50 předek. Bok 38, to mají stejné. Zadek 38, to mají stejné. Pancíř věže 76, 76, Thunderbolt 63. A tady tak 63. Pohyblivost. Nejlepší pohyblivost má Lojza. Hmotnost. Hmotnost má nejlepší E8. A nejlepší maximální nosnost má Thunderbolt, protože on je těžší kvůli tady tomuhle pancíru korby. 123, já myslel, že má 130 Thunderbolt, takže jsem to teďka dvakrát kecal, nebo třikrát. Výkon motoru má nejlepší E8, měrný výkon má nejlepší E8, maximální rychlost. Nejlepší maximální rychlost je Lojza 51,4 km a couvání 18, 18, 18, to mají všichni. Tohle se nepočítá. Rychlost otáčení korby má nejlepší Fury. Maskování. Nejlepší maskování má Firefly VC. A v procentech to má nejlepší E8. Maskování pohybujícího se vozidla je nejlepší E8. Tak teď odhalování, takže odhalování je na tom dobře. Firefly, Thunderbolt, Fury, E8, VCčko a Lozov jsou na tom celkem bídně. Dohled zase Firefly, Thunderbolt, Fury, E8 a dosah rádia má největší E8. No, takže jsme tam, kde jsme byli, ale já úplně nejvíc preferuji tank číslo další, USA, středňáci, Jumbo, přidat. Konfigurace. Takže, šup, šup, šup. Tohle teďka s tam oddělám. Dám tam to, co tam, to, co mají ty ostatní tanky. Šup, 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 tak.
Jo, ještě jedna věc. Já tam mám houfnici. Teď tam mám tu M1 A1 dělo, ale to nevadí. Je, ty jsem to vypnul. Takže. Takže. E8. Takže co má lepšího E8? Náměr dělá 25. Má lepší odolnost na věži 76. Ne, to je boční odolnost. 76 má. Má nejlepší pancerovaný bok ze všech těch tanků. Jo. A taky má nejlepší pancíř věže. Přední, boční, zadní. Ten je úplně nejlepší tady u tohoto stroje. Pak má výborný výkel motoru a dosah rádia. Jumbo mám úplně nejradši, co se týče tady těchto tanků. Tak jo, tohle bylo takové video, co já osobně preferuju, tak se mějte.